Ahoj Baníkovci, je tu další kulinářské okénko a já jsem si pro vás dneska připravil oběd. Je takový lehčí, ale myslím si, že je jednoduchý a každý ho může zvládnout. Dalším expertem na vaření bude v tomto videu Jarda Svozil, který si pro vás připravil lososa jako přílohu batátové pyré a rukolovo-rajčatový salát. Losos, pokud se jedná o dobrého lososa, tak je zbytečně zmiňovat všechny klady této potraviny. Má vysoký obsah dobrých mastných kyselin, kvalitních bílkovin a přináší nám všechny benefity, které všeobecně známe při konzumaci ryb, respektive mořských ryb. Patáta, neboli sladká brambora, patří díky svému složení k zelenině, kterou můžeme považovat za velmi výživově hodnotnou. A to hlavně pro obsah draslíku, který dobře působí na srdeční činnost, beta-karoténu, který má antirakovinové účinky, vitamíny a tak dále. A tým Baníku Ostrava začal v rámci zvyšování výkonnosti s ohledem na zdraví a celkový rozvoj organismu aplikovat produkty DuoLife. Vidím, že Jarda jde příkladem a pravidelně je využívá. Vidím u Jardy chlorofil, tak si pojďme něco říct o tomto produktu. 100% přírodní kompletní chlorofil napomáhá udržovat organismus v harmonickém stavu, čistí vnitřní prostředí organismu, což je u sportovců ideální, protože je všeobecně známo, že tréninková činnost fyziologicky destabilizuje vnitřní stav prostředí. Chlorofil podporuje imunitní systém, působí jako probiotikum. Tato zelená krev, jak můžeme chlorofilu také říkat, je složená z ječmene a vojtěšky. Oběd se bude skládat, prosím vás, z lososa, batátu a uděláme k tomu lehký salát z rukoli, rajčete a mozzarelli. Pak si k tomu nachystáme nějaké bylinky, olivový olej, sůl a pepř. To si myslím, že bude zatím stačit. Teďka si připravím lososa. Nejdřív předehřeju troubu na 180 stupňů. Když se trouba vyhřeje, tak si nachystám lososa. Olivový olej. Chci jenom zakápneme. Ono byl suchý. Jedním prstem nebo metličkou, nebo co budete mít po ruce. Jenom postolíme. Kdo chcete, můžete jenom takhle ruce a dáme na pekáč. Takový dva kousky. Tak zatímco se trouba předehřívá, losos už je nachystaný na plechu, tak si teďka nakrájeme brambory. Nakrájeme to na takové menší kousky, aby se nám to rychle provařilo. Měli jsme dostatečně měkký na to pyré. Batáty budeme vařit zhruba jako bych 15-20 minut, takže do toho pichnete vidličku do těch brambor a zjistíte, že jsou měkký. Můžete vlastně potom dělat pyré. Máme s manželkou dva, takže nám budou stačit asi dvě brambory, možná to bude moc, uvidíme. Vodu důkladně osolíme a jak budou, tak to scedíme a uděláme z tohoto pyré. Batáty jsou nachystané, na to, aby jsme vařili. A teďka dám do trouby toho lososa. Losos se bude dělat, řekl bych, půl hodiny. 40 minut. Sami byste měli poznat, že ten losos bude, že na něj taková lehká bílá pěna, ale to se uvidí. Teď dáme vařit ty batáty. Zhruba, jak jsem říkal, 15-20 minut a uvidíte, pichnete do toho vidličkou, no, by měly být měkký. Tak mezi tím, než se nám peče losos a uvaří brambory, tak si nachystáme k tomu také lehký salát, rajčata, rukola, mozzarella a pár bylinek, sůl, pepř, olivový olej. Takže já si teď začnu tím, že nakrájím rajčata. A poté, co se nakrájí rajčata, tak nakrájíte mozzarella. Co je mozzarella nakrájená, tak si opláchneme trošku rukolu. Můžete ji normálně tu rukolu natrhat, protože jsou vždycky větší kusy. Olivový olej, sůl, pepř, trošku oregano, zakápneme. To všechno promícháte, můžete rukama. Tak salát necháte chvilku odpočinout v ledničce, počkáme, až se všechno dovaří.
Losos se nám upekl, teď můžu vypnout roubu. Bakáty ještě chvilku budou potřebovat provařit. Ale losos už je, takže ho nechám ještě chvilku dojít v troubě a vrhnu se na to pyré. Teďka se mi dovařily batáty, takže já je teďka scedím. Přidám tam trošku másla na zemnění. Teď můžeme dát na zemnění trošku mléka. Tak vaření se chvíli ke konci a teďka naservíruji to, co jsme dneska, nebo co jsem si dneska připravil. Přeji vám dobrou chuť, baníkovci. My se se ženou snažíme jíst co nejzdravěji, samozřejmě někdy je to těžké, ale snažíme se jíst zdravě a nevím, jestli jste zaznamenali během vaření tady produkty od Duolife. Jsou to doplňky stravy v tekutém stavu a vám to jedině doporučuji. Je to dobrý. Ahoj.